Jdeme na omáčku na zalívání. Takže já si to budu odměřovat, nebudu to vážit, takže si dám do odměrky 50 cukru. Samozřejmě záleží, já nemám moc ráda ryby, teda spíš ryby vůbec, ale nechutná to vyloženě jako ryba, trošku spíš jako sojovka, dám si 30 ryby omáčky. Teďka šťávu, pravděpodobně z jedné limety, takže 60 limety, tu limetu jsem si předtím pobalala, ona trošku lípak pouští tu šťávu. Teďka kousek citronové trávy, když nedáte, nedávejte, ale každopádně pokud dáte, můžete dát i sušenou, pomletou, tak pokud dáváte čerstvou, tak opravdu pořád, jak jsme si říkali včera u masa, je to dřevina, takže na úplně pidi kousíčky a stačí takovýhle kousek na nůž, česnek, jeden stroužek a teďka čili paprička, mám tady to ptačí oko, dám si takhle půlku jedné, prostě dejte si podle chuti samozřejmě, po každý ten nálev, zálivku je potřeba ochutnat, jo, takže případně samozřejmě si můžete přidat a 2 deci vody. Toto si jdu svařit a pak ochutnám a případně dochutím. Tak pro ty z vás, co nejíte ryby a vadí vám i ta ryby omáčka, stejně jako mě, protože jako pro mě to byl celkem velký problém. Dala jsem, jako smrdila z toho celý byt za mě. Dala jsem si jíte málo, takže jsem to jako v klidu mohla sníst. Manželovi jsem dala víc, a ten rybí jí a přesto s tím měl jako problém, jo. Takže jsem pak řekla, jakým způsobem si můžete nějakou tu zálivku udělat i vy, stejně jako teda já. Takže dala bych 50 do odměrky, jo. 50 cukru, tady mám vymačkanou tu limetu, tam mám 47, prostě 1:1. 2 deci vody. A do toho ještě 50 sojovky. Jo, sojové omáčky. Prostě místo té ryby omáčky, jo. Prostě nesmrdí a ta chuť, jako za mě je jako ryby omáčka i sojová omáčka ani ne tak ochutí, jako prostě od toho slanosti a tak. Do toho dám to stejný, co jo, do té první. To znamená nadrobno nasekanou citronovou trávu, čili papričku a česnek. Toto si svařím a zaliju vlastně ty nudle tím. Takže bude potřeba si opražit arašidy. Koupila jsem tady ty už oloupaný, nepražený, nesolený. Teďka na panvice opražím, pak odloupu slup a ty arašidy pak rozmixuju nebo rozbouchám ve moždíři, aby tam byly kousky. Já mám tady ty arašidy a takhle je stačí promnout a oloupat, ale jak je odloupu, tak si je rozdrtím a mezi tím si namočíme ty rýžový kulatý nudle, studené vody, na půl hodinky, na 20 minut, na hodinku, klidně to tam můžete nechat díl, nic se nestane, ale pak to vaření je rychlejší, když jsou předtím namočený. Tak, tady mám sušenou cibulku, samozřejmě pokud tu neseženete, nebo prostě nechcete, tak si to udělejte z čerstvé šalotky, případně jarní cibulky, ale nebo dá se koupit i ta předsmažená, jenomže v ní je tuk už a hlavně je obalená jakoby v mouce, což pak u některých jídel dělá takovou tu blemcavou jakousi záležitost, že se vám to rozmočí. Takže tady ta sušená, slyšíte jak krásně to a mimochodem i krásně voní. Není drahá, jste si ho nasušili doma, myslím si, že to vyjde tak podobně, jako zvlášť při dnešních cenách elektřiny, ale tuhle cibulku sušenou si teda teďka osmažím, dám si na ní trošku oleje a jdu si ji osmažit. Tady už mám osmaženou tu sušenou cibulku.
A teďka je potřeba nakrát mrkev na takové jako nudličky. Snažila jsem si to udělat tady tou násadou, já mám ke struharu, ale jde to s tím celkem blbě. Ale vy si můžete takhle nakrát tenký plátky té mrkve, takhle si je posadit za sebou. Jo, a takhle na ty špalíčky si nakrájet. Nebo tady to už Lilian škrabko, ona má tady takový zobáčky, ale já už ho mám tupou. Ale prodávají se na to i mandolíny různý. Jo, prostě na něco takového. Abyste si to vlastně drželi. Na trošku tlustší si nakrájte okurek. Nakrál jsem si ho zase na plátky. A ty už nemusí být tak tenký. A zase udělejte si to tak, jak chutná vám. Tentokrát vůbec rychle nic. Se tak, jak vám vyhovuje. Vůbec se toho nebojte. Tak tady mám ledový salát. Zase můžete použít, jaké chcete. A nakrájím ho takhle. A přidám si ho teda k tomu. A speciálně proháním, jo. Tady mám to namrzlý maso. Takže mám ho namrzlý a teďka opravdu takhle, jenom člověk si jíždí nožem a má ty papírové kousky, jo, tady srovnám, že to mám křivý. Mám tady kulatou plec, takže tam má tady úplně takovou tu malou potvoru, ale speciálně říkám, jo, proháňu, papírový, úplně kousky. Takže kráj, takhle, Aňule moje. Takže já tady komunikuju teda mimochodem teda se synem, který komunikuje se svým spolužákem z Vietnamu. Takže se tady směju, protože jejich klasnatka je v překladači majoránka a podobně. A to je úplně jedno teď. Každopádně, já tady mám teda nakrájené maso, který jsem si předtím nechala namrazit, respektive já jsem ho zmražený měla. To maso bylo stařený, proto má vlastně tady ten okraj tmavší. Jo, je to hovězí zadní, je to váleček. Ale můžete použít kýtu, pupek nebo nějaký stejkový maso. Jo, to je úplně jedno. Ale každopádně zmrazit, abyste ho dokázali pak nakrájet na takovýhle tenký, takřka průhledný plátky, jo. Krájet proti vláknu, to znamená vlákna, když jdou takhle, tak krájíme takhle. Na co nejtenčí plátky a k tomu právě pomáhá to zmražení. Jo, protože jakmile je maso povolený a ginglavý, tak většina z nás, ani já, ani se supernožem nedokážu nakrát úplně takhle tenký plátky, proto si to maso namražuje. To maso se může marinovat třeba půl hodiny nebo tak, já si ho nechám každopádně marinovat přes noc, že ho chci mít opravdu křehký a krásný. Teďka to vypadá, jak kdybych tady měla karpáčo, že? Takže já si ho dám do misky. Mám tady na nějaký 3-4 porce asi 350 gramů. Do toho masa v prvé řadě si dám půl lžičky soli a půl lžičky cukru. Jo, ta chuť by měla být vyvážená, proto ve Vietnamu se používá celkem dost cukru. Do toho masa patří asi lžíce sezamového oleje. Pokud nemáte sezamovej, dejte rýžovej nebo jakýkoliv rostlinný, hlavně ne olivovej. Ten má moc specifickou a výraznou chuť. Tak a dál do toho masa potřebujeme česnek. Ten česnek si krájím, takže ho rozbouchnu. Takže ten česnek si přidám do toho masa a teďka do toho jde citronová tráva. Tu citronovou trávu je potřeba já mám teda mraženou, tady teď zrovna. Některé ty
nebo ne některý, jako je to v podstatě citronová tráva je dřevina, jo, takže teď jak to je mražený, tak to úplně nejde tak poznat, co z toho je tuhý, ale každopádně se vždycky vyplatí to nakrájet napřed na takový jakoby delší tyčky a na co nejmenší kousky. Takhle úplně na co nejvíc drobno, nevím, jestli ta kamera zabere, ale je to, když jste nakrájeli prostě pažitku, jo, fakt na co nejvíc drobno. Přidávám do toho masa a teďka si to promíchám a takhle si to nechám naložený tedy do zítra, kdy už budeme pokračovat teda s celým tím úžasným procesem. Tady mám to maso, které jsem si včera naložila, to teď bude na pánvičku. Tady mám tu osmaženou sušenou cibulku. Tady jsou podrcený ty původně nesmažené arašidy. Tady mám sezamový olej, na kterým budu smažit to maso. A tady mám nakrájenou tu zeleninu, tady jsou mungo, klíčky, perila, klasnatka a tady mám ten svůj naložený česnek, ten jsem vám ještě neukazovala teda v finále, ale vlastně takhle měl vypadat, on tam nepatří, ale já si ho tam k tomu dneska dám. A tady vedle mám chladit nudle. Už to bude šup šup naraz, protože jakmile osmažím maso a přihřeju tu zálivku, tu mám tady, tak jdeme servírovat. Tak na rozpalenou pánvičku si teda naliju trošku toho sezamového oleje. Musí být teda naplno, protože to maso samozřejmě chceme, aby se orestovalo rychle. Je to v podstatě stejkový maso, takže by mělo být rychle. Tak to maso po té pánvičce tak projedeme, tak aby nám nestihlo smrdnout. Nesmí se taky dusit, proto i kdybyste dělali víc porcí, tak ho dělejte jako po pár kouskách, ať ta pánvička není úplně zaplněná. A na co nejvyšším ohni. Méně záruku toho, že to nebude žvejkavý, by vám mělo dát už to, že jste to krájeli na velmi tenký plátky a přes vlákno. Tak tuto chvíli to maso hotový a jdeme servírovat hotový pokrm. Tak jdeme si to naservírovat, takže jako první přijdou nudle. Teďka nám tady přijde mrkvička, okurka, klíčky, salát a tady teda ty barevné skvělé bylinky. Tady mám teda osmažené to maso, ale fakt tu pánvičku neudržím. Je to litinovka, takže si ho tady opřu trošku víc od vás, takže to úplně neuvidíte. Tak já v tuto chvíli teda na to, než já to dám ty arašidy, tak přijívám tu zálivku, protože ty arašidy a tu cibulku chci mít takovou jako pořád křupavou. No a teď je na čase to dodělat, takže křupavý, opražený arašidy, opražený doma, tak jak jsme si ukazovali. A trošku té křupavé cibulky. A můžete servírovat. Tak, přátelé, já vás tu vítám u další dnešní ochutnávky. Dnes máme Bumbo Nambo. Myslím si, že je to jedna z těch nejznámějších jídel a zároveň jedno z těch nejznámějších jídel a zároveň a na tomhle podle mě se spousta lidí naučí jíst tu asijskou, vietnamskou a tady tyto kuchyně, protože je to takový krůček k tomu, že už to jenom samo o sobě vypadá zdravě, zároveň to nasytí a ty chutě jsou tam vyvážené. Na oko to vypadá, podívejte, to jsou samý barvy, to vypadá opravdu nádherně. Já se nebojím ani to pak všechno pořádně promíchat, vím, že někdo to nemá rád, ale pro mě je to top. Já teď nevím, jestli vás mám nechat přiblížit hned, abyste to viděli, ale jo, asi než začnu jíst, tak vám to nechám takhle, ať se podíváte zblízka. Tak, teďka to vidíte krásně zblízka, ale jediný, co vlastně tam ještě chybí, tak je koriandr.
ale to je taková specifická chuť, ten koriandr, že ne všem chutná, takže ji tam spousta lidí nedává. Já to taky nemusím, takže máme tady verzi bez koriandru. Vidíte tu nádhernou symfonii barev, je to prostě to. Tak a teďka jdeme, ochutnáme. Tak přátelé, mám první sousto za sebou, ňam. Vyvážený, kyselý, zároveň to krásný křupe. Já si to teď smíchám, což teda ne spousta z vás uvidí rádo, ale já to tak ráda mám. Takže si dělám to, co ráda mám. Bože, maso úplně úžasný. Teda, maso úplně úžasný, dokonalý. Měkký, všechno zároveň jak to křupé, chutě i kyselá, vyvážená, mírně pikantní, ňam. Pokud máte suroviny, není to tak těžký na přípravu, dokonce i já to budu dělat. Takže, přátelé, nebojte se a do toho to fakt běžte. Takže, dobrou chuť, vařte a připravujte takový ňamky, nejenom pro sebe, ale i pro takové, jako jsem já. Takže, vařte pro Háňu. Dobrou chuť.